Gaudete, gaudete, vítejte u prvního dílu tohoto podcastu Karmínový císař. A v tomhle díle vám nějak představím, kdo jsem já a co se budu snažit v tomhle podcastu dělat. Většinou tady budu mluvit já, takže je to vlastně takový audioblog, nebo to bude takový audioblog. Budu mluvit o různých tématech, ale primárně to budou asi věci týkající se fantasy a obecně literatury a hlavně toho, jak ji tvořit, protože to je to, co já dělám. Dokážu říci, že se považuji za amatérského spisovatele, respektive spisovatelstvo, ale zároveň tady bude i dost asi politického obsahu, protože politika mi přijde jako velice důležitá věc a i to, jak se může propojit s vaší autorskou tvorbou, nebo to, jak se propojuje s mojí autorskou tvorbou, tak bude tématem, které se zde může objevit. Zároveň taky se možná podívám na stolní RPGčka, ať už D&D, nebo VSN, nebo i český dračí doupě, City of Mist, Hard City Beneath, prostě znám jich spoustu a o nějakých z nich si můžeme tady taky popovídat o tom, jak být lepší hráč, o tom, jak být lepší vypravěč. A ať řeknu něco o mně, já jsem studentem umělecké školy, jak už jsem vlastně řekl, tak jsem amatérské spisovatelstvo. To, co píšu, je primárně fantasy, ale i sci-fi, hodně píšu básně, takže i co se týče básní, tak se na to můžeme podívat. Co se týče mého psaní fantasy, tak to píšu přibližně nějaké 4 roky, jestli si dobře pamatuju. Zároveň, jak už bylo i řečeno, tak můj velký zájem je právě v politiku, protože mi to přijde jako ohromně důležitá součást vlastně našeho světa. A zároveň si přeju, aby ten podcast mohl být i safe place pro třeba queer lidi, jako jsem i já, protože mi přijde, že to je také téma, které se tady může objevit, protože je to důležitá součást mého života a mohl by to být prostě takový fantasy, silně politický gay talk, něco takového. Ač já tedy nejsem gay. To se mi podařilo to teď trochu zabít. Vzhledem k tomu, že ten podcast dělám pouze já a nepomáhá mi v tom nikdo jiný, tak pokud kdokoliv napíšete, ať už to bude někde do komentářů nebo prostě kdekoliv, tak na to budu odpovídat. Můžu i na to odpovídat v rámci dílů, takže je tady rozhodně jako velká možnost se mnou jako interakce, kterou já rozhodně jako chci. I když tady teď sedím v prázdné místnosti svého introvského pokoje a mluvím tady do prostě telefonu, tak i přesto můžu i tímhletím asociálním způsobem s ostatníma komunikovat. A přijde mi to jako zajímavá cesta. Taky ten důvod, proč vůbec zakládám ten podcast, je kvůli tomu, že mám pocit, že už žijí dost dlouho na tom, aby má maličkost měla své názory, o které se může podělit, protože zároveň je nechce poslouchat za tolik lidí, tak je tady aspoň budu sdělovat do digitální prázdnoty, za kterou možná teď někdo sedí a poslouchá tady můj hlas z mé tady mikrofonu, nebo respektive ne z mikrofonu, já mluvím do mikrofonu, vy ho posloucháte pravděpodobně ze svých sluchátek nebo mobilů nebo něco takového. No, nevím, jak moc často budu vydávat ten svůj audio blog, protože se toho děje spousta a uvidím, jak často budu moc vydávat. Ale budu se snažit co nejčastěji, protože jsou to věci, o kterých můžu mluvit vlastně jako kdykoliv, takže když mám nahrávací zařízení, tak je mi jedno, kde jsem a prostě můžu nahrávat. Takže snad to půjde. Tak jo, to je pro první kratší díl, potom budou samozřejmě už mnohem delší. Asi vše.
Já se s vámi loučím. Stay safe a ahoj.